Snad to funguje. Jo, už mám 3. Tak, milí dámy, já s tímhletím musím jít na trh. Nechtěla jsem moc jít s tímhletím na trh, ale já musím. A ženy, protože chci vědět váš názor. Chlapi, můžete poslouchat, protože teďka zjistíte, jaký jsme my holky. Ale co se stalo? Já dneska totiž jedu ke gynekologovi. Je hrozně, že to říkám, ale ke gynekologovi vlastně žena, když jde, tak už je taková jakoby hodně vynervovaná, že jo, co řekne pan doktor, že jo, a co neřekne a jaký to bude a co to bude, že jo. A já chodím 1 za půl roku, někteří chodí tam častěji, že jo, možná nějaký potíže mají, ale já chodím 1 za půl roku. A takže vlastně já, ani ta myšlenka, co mi řekne pan doktor, jestli jsem nemocná nebo ne, jestli je v pořádku nebo ne, to mě tak moc nestresuje. Jako myšlenka, co si já teďka mám vzít k tomu doktorovi, že jo? Co si mám vzít za kalhotky, že jo? Pochopitelně tanga k doktorovi gynekologovi se neberu, že jo? Ale tak bombardiáky taky si nevezmeme, že jo? Takže přemýšlíš tak dlouho a chodíš už 14 dní předem schánit nějaké dobré, vhodné prádlo pro pana doktora gynekologa. Na konci si vezmeme bavlnění kalhotky, protože proč? Bavlnění kalhotky totiž vždycky je to symbol čistoty, že si ji vyvařujeme v 95 stupňů, že? No a pak vlastně přijde řada na podprsenku. Jakou já si mám vzít podprsenku? No přece si vezmu tu nejhezčí krajkovou, co mám v šuplíku a vůbec ji nenosíme, že jo? Vůbec ji nenosíme, ale přece ke gynekologovi si ji vezmeme, že jo? Protože normálně já, když chodím na schůzky a tedy, tak si vezmu tu svoji nejoblíbenější, neošoupanější podprsenku. Ale gynekolog nedá mi, ten musí mít tu krajkovou podprsenku. Pak vlastně přichází fáze. Co si já mám vzít na sobě, že? Takže vezmeme si džiny, ty džiny to ne, tady by mi udělali takový to mačkaní, že jo, to nejde, že jo, a pak vlastně si vezmu nějaký sexy šatičky, no to bych vypadala moc sexy, to ne, já musím u pana doktora vypadat trošku takový jakoby fresh, že jo, tak Anita se oblečela například fresh, jo. A jo, a zapomněla jsem, že vlastně už 3 dny předem si trháme nohy a upravujeme si genitály, protože vlastně pan doktor jdeme ke gynekologovi, ale k manželovi do postele a k přítelovi, to vůbec ten si zvyknul na to, že vedle ní leží nějaká chlupaťoška, tomu je úplně, ale úplně jedno. Ale gynekolog, ten musí vidět naše oholené nožičky, upravené genitály, byly bavlnění kalhotky, krásnou krajkovou podprsenku a že jsme fresh. A proč to vyprávím, dámy? Protože proč my to dáváme tomu gynekologovi? Proč tohleto všechno my neděláme svým přítelům a manželům? Proč? Vždyť oni s náma žijou. Vždyť oni nám kupují ty květiny, ne gynekolog. Tam přijdeš. A první věc, co udělá gynekolog, že moment si vezmu jenom botičky, protože vlastně já už se zpožďuju, dámy, že? Zase jako klasika. S Turkem se domluvíš v pondělí, ve středu 100% dorazí, no ale vraťme se zpátky k tématu. Pan doktor přijdeš, on ti řekne, slečujte se za plentou, stejně nevidí tvoje bavlněné kalhotky. Pak tu krajkovou podprsenku stejně neuvidí, protože se slečují do půlku těla, že jo, takhle, že jo. A pak vlastně na nohy ani se nepodívá, protože ty visí někde tam dále, že jo. Tam, na naší onu místnostku, taky se nepodívá, protože vlastně co? Tam se strčí ten svůj přístroj a čumí na to přes ten ultrazvuk, že jo? A na konci ti řekne, no přijďte za týden a nějaké výsledky tam budou, nebo na místě ti řekne nějaký to svoje a to. Ale celá ta věc, proč to vyprávím, je, že mám strašný stres z toho gynekologa, ale strašný velký stres. A už vlastně 3 dny z toho nespím. A na konci stejně přijdu k němu pozdě. Takže dámy, myslíte si, že jsem dobře připravená na to, abych byla u ní. Jo, počkejte, takhle si udělám ještě to, aby to vypadalo čistě. Že? No nic, já končím. Držte mi palečky, všechno bude dobře a všechno to, co jsem řekla, dopřejme to našim mužům. Mám vás ráda a chci vaše, pardon, padnul mi telefon, a chci vaše reakce, abyste mi řekli děkuju.